Hezký den, milí posluchači, možná mi to nebudete věřit. Hlasů dnes uslyšíte více, ale ve studiu se mnou sedí opravdu jen jeden host. A tím je dobře naladěný imitátor Vladimír Hron. Vítám vás, dobrý den. Krásný den všem posluchačům a pochopitelně e, nádherné počasí. Doufám, že přetrvá i přes víkend. Dokážete imitovat každého, nebo jste si na někom vylákal, vylámal zuby? E, no tak, v první řadě já to beru spíš podle toho, co mě baví. Takže ty hlasy si nevím, jestli podvědomě vybírám podle toho, co mě baví, nebo co mám rád, nebo k čemu inklinuji. Ale na druhou stranu je pravda, že občas se stane, že dostanu úkol. Třeba děláme firmní večírek a dostanu úkol, že prostě pan ředitel by rád, kdybyste udělal tohle. A já, když se podívám na tu fakturu, tak řeknu ano. <laughs> ne, je to samozřejmě vždycky otázka toho, kam se posouváte. A někdy dostanu úkol, který pro mě není lehký. A někdy si, někdy si opravdu e, ty zuby lámu, zatím jsem si je ještě nevylámal, ale někdy si je lámu a lámu si hlavu a lámu si tělo a lámu si hlasivky. Takže, takže jste to opravdu zvládnu každého, kdo Z, vám byl zadán? Zatím ano, abych to zaklepal do stolu a to by se oklepaly ty mikrofony. Zatím to všechno tak nějak do židle můžu. Tak, do židličky můžu. Máme zatím to vychází, zatím jsem nedostal úkol, který by byl nesplnitelný. Vždycky je to o tom, že samozřejmě se někdy přiblížíte k něčemu. Jednou jsem dokonce daboval asi 15 minut filmu všechny postavy, protože to bylo přádní zadání. Byla to samozřejmě slavná česká komedie, do které oni si dosadili svůj scénář, svá jména, své postavy a já jsem je musel všechny vlastně přemluvit. Jaká komedie to herce. byla? Byl to Bolek Polívka a <laughs> <laughs> Hoši tak, Abych teda tady v rádiu nemluvil úplně. <laughs> Píp, <guten tag. laughs> Píp e, tak. Takže tohle jsem jednou dělal, včetně Dagmar Veškrnové. Mm -hmm. Takže to byla taková veliká legrace, že třeba tohle jsem si užil a je to taková e, jsou to samozřejmě ne každý ten hlas, tle, trefíte úplně stoprocentně, ale když máte vizuál, tak to není až tak důležité. Tam je důležitý ten výsledek a ten, ten když se trefí prostě ten for. Hmm. Takže tam si myslím, že třeba to byla úžasná práce. A kdybych vás požádala, abyste se naučil imitovat mě, jak by vám to dlouho trvalo? No to já vůbec nemám pocit. A vůbec nechápu, jak dlouho by mi to trvalo, ale nevím, nevím, nevím možná, by, možná by to třeba za týden bylo hotové. Vzal bych si samozřejmě nějaké nahrávky. Já jsem nějaké šaty. No, no, to potom možná, taky, to potom možná. Skočil bych holiči, koukám, že bych to potřeboval trošku prodloužit. A <laughs> něco bych udělal s obličem. Ne, samozřejmě, ta imitace vždycky vychází z toho, jaký postavíte. Pokud je vizuální zároveň někdy děláte jenom mluvenou, když třeba děláte rozhlasovou reklamu nebo když děláte nějakou nahrávku pro někoho, ale někdy máte možnost udělat ten komplex, což mě vyhovuje mnohem víc a na vás bych se vyřádil. Opravdu? <laughs> no to si pište. <laughs> ale přesto jsou pro vás s, s naší muži Přeci asi na těch podpatkách, podpatcích si nejste úplně jistý. Tak já jsem ženských imitací dělal minimum. Mám v repertoáru Haničku Zagorovou samozřejmě, která je takovým jako zlatým standardem. Pak Tinu Turner, dělám skladbu Simply the Best. Samozřejmě. I call you when I need you, my heart's on fire. To je taková moje klasika. Dělal jsem v televizi Suzy Quattro Ilonu Čákovou podívej se mi do očí. Že? A <laughs> různě tyhle ty věci. Ono, jak to, jak to, přichází s tím, co se děje. Vždycky je to o nějakém fóru nebo o nějaké situaci, která nastane a vy prostě na ní zareagujete. Um, jak říkám, zavolají, že chtějí udělat italskou párty, uděláme prostě sérii italských zpěváků, sáhneme po Erosu tým, že hmm. no třeba se una bella canzone a podobně. Uh, a nebo chtějí naopak se vrátit, letí retro, někde letí úplné retro, třeba že chtějí do 30. let, a tam už potom přichází na řadu třeba Oldřich Nový. Hmm. Tedy já bych se samozřejmě, když se dívám na vás, Alex, nejraději posunul, ten stůl je příliš dlouhý, no co se dá dělat. No takže by... všechny tyhle ty věci pochopitelně jsou o tom, co přesně děláte. Já rád na pódiu improvizuji, takže většinou se moje. Vystoupení odehrává podle toho, jaké mám publikum. Takže hmm. přijdu, podívám se. Zrovna včera jsme dělali jednu takovou firmku a bylo tam 90% žen. A to je vždycky jednodušší práce samozřejmě. Protože bavit chlapy a jenom chlapy. to už jsem taky zažil, dělali jsme pro finančníky a to bylo teda. Opravdu velmi těžké. Takže imitovat muže, je snažší, ale bavit muže je složitější. Je to složit. Pokud jsou tady v převaze. Samozřejmě, pokud jich je hodně. Mě by zajímalo, jestli, když jste sám doma, nebo s rodinou zkrátka v soukromí, jestli jste originál Vladimír Hron, anebo jestli imitujete i doma. Jestli si zkrátka nemůžete pomoct. Doma moc ne, to by mi neprošlo. To... <laughs> Jakože rodině by to vadilo? <laughs> tak my jsme teď momentálně doma sami dva. E, děti se už odstěhovaly. Už mám děti, z děti, vyletly z hnízda, takže moc, a, ale spíš to používám, když jsme rodina pohromadě, jakože s dětmi se samozřejmě výdáme, občas podnikáme různé kulišárny, teď jsme byli nedávno v jedné z únikových místností, což máme velmi rádi, my jsme, my jsme takový ty typy, který prostě jezdí do faktoru a, a furt někde unikají, takže teď jsme byli Jejda, kde jsme to byli. Co jsme to dělali? No, ta moje hlava. Unikali, Unikali jsme, ale já se, musím, já se musím soustředit, co to bylo. Bylo to bylo to dědictví, ano. Byli jsme v, v nějaké newyorské kanceláři a měli jsme získat přístup do Trezoru prastříčka nebo, nebo dědečka, který nám odkázal neuvěřitelné jmění a měli jsme to stihnout do hodiny, protože jinak po nás půjde mafie. Takže taková ta klasika. A užili jsme si to moc, samozřejmě jsme se do Trezoru dostali. A prostě si to užíváme. Tyhle ty věci nás jako spojujou, takže tam občas něco použiju, ale ne směrem k rodině, ale spíš směrem k tomu okolí, protože já mám takovou zvláštní vlastnost, my když jsme na dovolené, tak vždycky někde dostanu něco zadarmo. Už je to kolorit, vždycky všichni čekají, kdy se to stane a co to bude. Mm -hmm. A když jsme třeba u moře někde a objednáváme zmrzlinu, tak já tam jako Mr. Bean začnu oblézat ty zmrzliny a říkám <tějí> <tějí> <mango. tějí> A teď na mě koukají ty prodavačky, všechno jim padá z rukou a my jsme takhle dostali vlastně dvě rodiny, devět lidí za darmo zmrzlinu. A oni říkali, to není možný, jak, jak tohle dokázal. A říkám, no to, mně se to děje furt. Já prostě někde vždycky přijdu a řeknou it's for you nebo complimentary, prostě děje se mi to běžně. Takže to je taková, a je to vždycky samozřejmě za to, že rozdám nějaký ten úsměv. Protože já si myslím, že že té blbé nálady, jak říkával pan Verich, je kolem nás obrovská hmm. spousta a měli bychom to světlo nosit, být těmi světlonoši a rozdávat ten úsměv, tu dobrou náladu, protože ono se bude pořád něco dít. Když se podíváte kolem sebe dva roky, Moribundus, teď válka válka na zápraží, jak se říká, pořád se bude něco dít. Ne. Ono vždycky mi lidi říkají, no jo, ale co tohle, to já říkají, A pan režisér mě naučil, vždycky jsem říkal, že by to chtělo nějakou změnu, tak on říká, opatrně. Většinou bývají změny k horšímu. Hmm. Takže někdy no. je lepší uh, být bez změn. Někdy je lepší plynout v čase a být tak, jak to je. A když vy už. Uh... Chcete někoho pobavit a někoho imitujete, tak než se ho naučíte imitovat, nebo když si myslíte, že je to dobré, ukážete to, předvedete to nejdříve své rodině, nebo kdo je první, kdo vidí novou osobnost ve vašem podání? První většinou e, bývám já sám, protože si pořídím nějaký záznam, zkontroluji si to, jestli to prostě jako jestli už se to blíží, anebo prostě si dám tu práci a ukážu to třeba svýmu nejbližšímu spolupracovníkovi, e, kterým je můj manažer e, Milan, který ho tímto zdravím samozřejmě. A e, tak nějak v autě nahlas to jako předvádím. A on vždycky říká, jo, to už půjde. <laughs> Ale prvním je vždycky publikum. Já to nechávám do chvíle, kdy dojde na takzvané ostré jetí, protože mě to publikum i nějakým způsobem vyho vyhecuje, takže mě vyhovuje ten kontakt a ono se to kolikrát i doladí, že třeba přijdu před to publikum a sám slyším, že to není úplně ono, tak prostě to začnu dolaďovat a ono to nějak dopadne. Ale hmm. jak říkám, ono to imitování není úplně stoprocentním uh, gro toho, co dělám. Já dělám obrovskou spoustu věcí, hlavně muziku, teda, a vždycky ty imitace spíš směřují k tomu, že imitují jako hudební věci. Takže různá hudební, různé hudební čísla od Michaela Jacksona po Jirku Korna. My se k ním, my se k A... ním dostaneme momentálně, s nimi objíždíte republiku, je to takové turné. Budeme o něm mluvit za malou chvíli. Chtěla jsem říct, letos slavíte 20 let, ale ne vy, ale vaše abeceda hvězd. <laughs> Čili 25 osobností, které vy imitujete a samozřejmě zpíváte a kostýmy měníte, a udělal jste turné? Po České republice. <coughs> ano, ono to je posunuté nebo posunutá oslava, protože původně se mělo oslavovat v roce 2020, ale bohužel, jak jsem říkal, Moribundus všechno zastavil a zpomalil, a tak jsme to přesunuli celé v čase. <coughs> Promiňte doteď a vlastně pokračuje. To turné začalo v roce 2020, skutečně bylo odstartováno, jmenuje se to Od Aše po Žilinu Tour a skutečně začalo v Aši 16. ledna roku 2020, no ale pak už to šlo z kopce, protože přišel únor, pak přišel březen a pak přišlo temno. No a my se vracíme zpátky jsem se nějak špatně napil. My se vracíme zpátky kon a chceme ho vlastně dojet s tím, že jsme řekli, že těch 20 let prostě budeme slavit klidně 25 let, nám to je jedno, že ta abecera prostě si zaslouží ten návrat, protože byla takovým mým vstupem do toho velkého showbiznesu a dala mi vlastně to, co teď mám. Hmm. Chystáte se i do zahraničí s abecerou hvězd? Tak abecera už byla na čtyřech kontinentech. Hmm. A samozřejmě, dokonce letos, je to, takové, je to taková skoro tajná informace, už letos byla ve Spojených státech. Takže chystám se samozřejmě zase, pokud to půjde, vyrazit do zahraničí, ale je to zákon poptávky, nabídky, takže bude-li někde chuť přijmout mě zase do svého náručí, že? tak já samozřejmě rád vyrazím. My nejsme úplně agilní směrem k zahraničí, my spíš tak jako vždycky čekáme, co se naskytne, čili nedělám to, že bych psal maily a obesílal prostě americké agentury nebo, nebo evropské agentury, ale jsme spíš trpěliví a, a, pracujeme a ono to vždycky přijde tak nějak samozpádem nebo mimo děk. Byli jsme dokonce v Africe. Bylo a z těch to takový... kontinentů, pardon, že vám do toho skáču, vám chybí snad už jen Austrálie. Ano, chybí jenom Je Austrálie a tam jsme pozvání dostali už dvakrát, ale hmm. u Austrálie jeden, jeden veliký problém, tam musíte odletět na delší čas. Hmm. A většinou se to vždycky s něčím křížilo. Buď jsme měli nějaká natáčení, nebo jsme měli prostě už podepsané smlouvy na různá vystoupení a nechtělo se nám e, rušit třeba měsíční závazky takže tohle je problém Austrálie. Já věřím tomu, že na to přijde, že i tohleto se podaří jednoho dne, protože do Austrálie se podívat chci. Ale jak jsem říkal, je to potřeba dobře naplánovat a hodně dopředu vybukovat, protože tam je to opravdu minimálně na měsíc, protože nemá cenu létat přes celou země kouli, abyste tam zaspíval, sednul do letadla a letěl zpátky, protože budete čtyři dny v takovém hmm. jetlagu, že, hmm. že se budete dávat dohromady prostě. Každopádně Afrika, Asie, Amerika, Evropa, můžete velmi dobře porovnávat publikum. Které vás přijalo nejsrdečněji? Já je miluju všechny. Já je miluju všechny. <skrý> Mně to je úplně jedno. Já miluji diváky. Ostatně je to důvod, proč tuhle práci dělám. Mně se vždycky všichni ptají, proč to děláš a, a co tě motivuje, nebo, nebo, proč si vlastně... Pro mě to byl ten první okamžik, kdy jsem stanul eh, já to vždycky vyprávím s velkou nadsázkou v těch bílých punčocháčích a v té bílé eh, krepsilonové košili s tím Dederonovým fiži eh, před, tou, před tou naší školkou, a zpíval jsem poprvé v životě a tleskaly mi ty děti a ty učitelky. Tak pro mě to byl okamžik naprostýho, nekoncentrovaného štěstí. Hmm. A zjistil jsem potom, že, že když třeba Spívám ve třídě a tleskají mi spolužáci, později teda v různých kinosálech a podobně. Takže to je přesně ta droga, kterou životu potřebuju. Nepotřebuju alkohol, nepotřebuju cigarety, nepotřebuju žádný prášky, já potřebuju publikum. No to je a co, když moje to droga... publikum je potom takové to studené, vlažné... Um, nestává se mi to často. Nemohu teď říct, kdybych si vzpomněl na publikum, které by se nebavilo. Nemůžu se fakt si nemůžu vzpomenout. Vždycky mi to říkají, A co když máš studený čumáky, já říkám: tak jsou prvních pět minut studení čumáci Pak se prostě rozehřejou. Je to, je to prostě tak vy je prostě rozproudíte. Vladimír Hron, imitátor, si teď velmi nahlas ve studiu Českého rozhlasu zaspíval. Ano. Promovaní inženýři, pom, pom. No nic, dobře, pokračujte. Já vám skáču do řeči, já se omlouvám, ale já jsem hrozný. Ne, to je naprosto v pořádku. Zajímalo by mě, jestli zneužíváte někdy toho, že umíte imitovat různé hlasy. No samozřejmě, a kdy to nejčastěji děláte? No, úplně klasická situace. Červený terčík, že jo, stáhnu okýnko. Pane řidiči, upozorňuji vás, že jako vrchní velitel vojsk... A je to venku, že? Ne, a různý, Ale ta podoba tam chybí. A různý, různý, podobný legrace. Nebo když si říkám, je chlapci, co pak se děje? Udělat něco jsem, někam jsem věl, nebo jsem někoho? Asi rychlo zvejte, že jo? Co já věděl, já totiž, já asi musím rychle, nebo ně, co mě uděláte? A oni jsou už, jako, už, jsou nervózní, co se bude dít. Ne, samozřejmě zneužívám, není úplně to pravé slovo, používám to rád. Když třeba vidím, když třeba vidím uh, situaci takovou tu úplně běžnou denní, když stojíte ve frontě uh, v tom hypermarketu a tam sedí ta paní, která prostě tam od rána je a tok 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 450. Jo. Tak to já to nevydržím psychicky. Já prostě musím. Já musím a vždycky ze mě něco vylítne a vždycky to přinese nějakou takovou tu... Eh, to je ta nádherná anekdota, jak ten manžel volá domů a říká Miláčku, máš raději hory? Nebo snad moře? Ach, lásko, ty určitě kupuješ dovolenou, viď? Chtěl jsi mě překvapit. Ale ne, kupuju vůni do záchoda. <laughs> tak to je... To je přesně ta situace, které já vždycky využiju, když kupuju vůni do záchodu a říkám, Miláčku, chceš k moři nebo nahoře? Tak... <laughs> Takže to jsou ty okamžiky, kdy se samozřejmě baví uh, většinou i ti lidé v té frontě. Ale já to mám rád. Já musím říct, že já vždycky říkám, že dobrá nálada tak nějak odšpuntuje napětí, uh, přinese vždycky něco pozitivního a víte, že, že se prostě že se prostě roztrhnou mraky a vyjde slunce. Já nemám... Bavíte se? Pardon, bavíte se vy, baví se lidé ve frontě, ale byl někdy někdo, kdo se ohradil proši, proti vašemu imitování, že mu to, to prostě vadilo? Mm, tak určitě. Já to říkají sportovci vždycky. Tak určitě. Tak určitě. Eh, já jsem přesvědčen o tom, že určitě se nemůže být na světě člověk ten, co zavděčil by se lidem všem. Takže věřím, že občas někdo prostě nějakým způsobem zareaguje jinak, ale to se stane samozřejmě i v sále, třeba v divadle nebo, nebo při představení, že, že se to třeba nelíbí úplně všem, ale na to musí být člověk připraven. A jak jsem říkal, náš, náš pan Kapelník nás vždycky učil, že kdo nevydrží 30 minut vostudy, na jevišti, nemá na něm co dělat. Takže já vždycky bojuji o to, abych tu přízeň získal. A mnohdy, a to je velmi zvláštní okamžik teď, mnohdy se mi stane, že právě, právě soustředěně se dívám do, do, publika a když tam najdu někoho, o kom vím, že tam přišel za trest, že ho tam třeba dotáhla manželka, protože, protože neposlouchal, jo? Takový to klasický, furt slibuješ kultura, kultura, byli jsme akorát na hokeji a na plese, půjdeš na hrona. A on tam teď sedí, dívá se na mě naštvaný, protože dávají finále Extraligy, jo? A tak tohohle člověka já si vyberu a můj, můj úkol je pobavit jeho. Samozřejmě zbytek tak taktéž, ale tam, jak si vím, že ti přišli kvůli tomu, ale já si prostě dám takový závazek, že ten člověk bude odcházet a bude plakat smíchy. A mnohdy se mi stalo, že po představení za mnou někdo e, přišel, nějaký pán a říká, já jsem teda, já jsem vám přišel něco říct, nezlobte se, A já jsem vás fakt neměl rád, ale to bylo tak dobrý. Třeba jste tím zachránil i spoustu manželství, co vy víte? No, Jakéž by kežby kežby. Vy jste se už v dětství zamiloval do kapely Queen, dokonce jste se setkal s komorníkem Freddyho Mercuryho, Petrem Freestonem. Jak tomu došlo? Uh, tak setkání s Petrem byl malý zázrak, k tomu došlo někdy v roce 2005 nebo 6. To si pamatuju, že tehdy se připravoval velký projekt uh, uh, Hvězdy zpívají Queen v Lucerně. A já jsem nějakou shodou okolností, ani nevím, kdo mě tehdy oslovil, uh, dostal nabídku moderovat ten večer. A protože mě viděli patrně v televizi, v pořadu jsou hvězdy, které nehasnou zpívat Freddy Mercuryho tak mi nabídli, abych tam i zaspíval, pochopitelně. A takhle se to začalo nějak dít. Pak to, Pak se to pořád jako nabalovalo, nabalovalo, přibývaly mi písničky, nakonec jsem tam zpíval i slavnou Barcelonu. Ehm, teď bych asi lhal, kdybych řekl, s kým jsem jí tehdy zpíval, protože já ji od té doby zpíval už asi s osmi zpěvačkami, takže nechci nikoho urazit. Prostě jsem tam tehdy zpíval v Barcelonu. A pamatuji si, jak za mnou přišel právě anglicky mluvící člověk, který mi všichni tehdy tam říkali, to je on, to je ten, ten, ten Peter Freestone na tohleto. A ten mi řekl, že... A to byl, pro mě to byl hodně silný okamžik, protože já těmahle věcma dokážu potom dlouho žít. dnes, když to vyprávím, tak mám stejný pocit, jako jsem měl v ten okamžik, kdy mi to řekl. On mi řekl, že když jsem zpíval Barcelonu, tak měl, tak zavřel oči a měl pocit, že stojí jako pár metrů od Freddyho. Mm. A že to pro něj, že jsem že jsem mu vlastně vrátil okamžiky, který mu v životě chybějí. A pro mě to bylo v tu chvíli obrovsky inspirativní a, a nádherný a, a vlastně jsme se potom později několikrát setkali, ještě jsem se účastnil několika podobných projektů a on mi sám řekl na jednom z těch turné, které jsme jeli, kde byla taková mladá kapela 15 letých kluků, že bych měl něco udělat s nima. On řekl, prostě udělejte Queen projekt s těma mladýma klukama a já zařídím, abyste se podívali do Montreux, do Švýcarska, na, na ten festival Freddy Mercuryho, který se tam každoročně koná. A skutečně se tak stalo. Já jsem kluky z Drops oslovil, udělali jsme spolu program, který se jmenuje Queen the Story. A v roce 2018, tuším, že to bylo, jsme zpívali na Ženevském jezeře ve Švýcarském Montreux. Na Freddie Mercury Celebration Days se to přesně jmenuje. Bylo to naprosto úžasné. A, a od té doby jezdíme tedy s koncertem, který se jmenuje Queen The Story. A doporučuji všem najít si to na stránkách a někdy to někde navštívit, protože je to opravdu příběh, písňový příběh skupiny Queen. Um, nicméně vaše cíle jdou výš, je, Vy si chcete zahrát se skutečnými členy k Jak moc jste tomu blízko? To je. Splnění z toho snu. To je jeden ze snů, které jsou v takových těch stratosférických výškách a je to přesně v tom, v přesně v tom okamžiku, v jakém bylo, když jsem si třeba přál setkat se se svým dětským idolem Drupim a pak najednou jsem s ním nejen točil rozhovor do rozhlasu tehdy, ale stál jsem s ním na jednom jevišti, zpíval jsem s Liz Mitchell, s kapely Boniem, setkal jsem se se spoustou muzikantů, setkal jsem se s Boy Georgem, s Eltonem Johnem. Elton John dokonce, když byl v Praze, to jsme se tehdy tedy nesetkali osobně a já jsem byl po své první abecedě hvězd a chystalo se vydání tehdy videokazety ještě VHS s abecedou hvězd, tak Elton John to viděl. V Praze na Univerzlu, na vydavatelství. A kluci mi hned volali z Univerzlu, že ten malý brejlatý mužík tam sedí a plácá se do stehen a směje se jako blázen. Takže mm -hmm. <laughs> takže uh, jsou to někdy i setkání, u kterých nejsem, ale stejně se o nich dozvím a pobavím mě. Stejně jako mi volali třeba kluci, tehdy jsme se ještě neznali s kapelou No Name ze Slovenska, protože viděli, tam jsem na Slovensku točil pořad, který se jmenuje Dríž Lakoviny, už ho asi ani nevysílají, ale bylo to někdy v roce 2000. 5, taky 5, 6. A já jsem tam imitoval nounej. Pretěl jsem si žili. Že? A kluci tehdy uh, se dívali někde na hotelu po koncertě na ten pořád. A normálně zavolali na Universal a sehnali si na mě telefonní číslo, aby mi zavolali osobně. A prostě mi řekli, že jsem, že jsem dobrý frajer. A byla to strašná strana. Takhle jsme se vlastně seznámili. Takže někdy se stane, že skutečně se s tím člověkem ani neznám a ono to přijde. Před pandemí jste prozradil, že zamýšlíte koncert v Pražské Lucerně a také jste měli pozvání do Šanghaje. Teď po dvou letech obnovují se takové plány, nebo aspoň myšlenky na ně? Myšlenek mám plnou hlavu. plánu, plný počítač, ale v současné době jsme velmi rádi, že se začíná resuscitovat show business obecně, nejen v Čechách, ale i v zahraničí. My jsme měli dokonce vlastně už zahraniční management, který se bohužel rozpadl během covidu, dokonce velmi smutným způsobem. Takže ty věci všechny musíme začít stavět znova. Ale jak říkám, ještě nejsem starý a ještě pořád mám chuť a když je chuť, tak jde úplně všechno. Takže doufám, že se dostaneme ke všem těm věcem, že se vrátí zpátky moje plány, ať už v oblasti hudby, kterou mám rád, jako jsou třeba Queen, a nebo v oblastech toho, co jsem si slíbil pro letošní rok, ale tam je to zase otázka finanční. Chtěl bych vydat další album své za sebe. Teď mimochodem dohrála písnička Spívám, která je z mého prvního vlastně solového alba a dlužím svým posluchačům a svým fanouškům. Slíbil jsem jim to další vlastně solové album a už mám něco napsáno, takže bych to rád nějakým způsobem letos dokončil, jenže, jak říkám, je to všechno o financích, musíme hodně pracovat, musí se nám hodně dařit, protože když připlují, jak se říká do firmy finance, budu schopen to udělat. A sliby se mají plnit také. Nejenom o Vánocích, já plním sliby, já <laughs> ráno vstanu a hned si něco splním. Třeba řeknu si, Ládíku, máš hlad, dej si koláček. se <laughs> dá Hvězd... Jsou hvězdy, které nehasnou, to byly pořady na začátku milénia, které vás proslavily televize. Nechybí vám tak, televizní samozřejmě zábava. Se mi, trochu se mi stýská po televizní zábavě obecně. A mě vždycky hrozně baví, jak, jak, jak ta televizní zábava rychle stárne, protože mě lidi, kteří chodí na má představení, tak říkají, no my jsme na vás v 80. letech tak rádi koukali. Já říkám, proboha, to jsme točili od roku 2000. Ne, to není možný, to já pamatuju, to byl Kouzelník a vy. Já říkám, ne, to je opravdu později. Takže to skutečně, to velmi rychle to zapadá prachem. Takže je pravda, že bych se určitě ještě v nějakém tom televizním cyklu zábavném rád na obrazovku vrátil, ale to není v mých rukou. To bohužel není v mých rukou. Ale jsem tady, kdyby náhodou poslouchal nějaký producent, režisér, pořád ještě umím psát, pořád ještě umím vymýšlet, pořád ještě umím zpívat. Sem tady, čekám. Děkuji. Spívat <laughs> a také imitovat. Je nějaká postava, osobnost, kterou se teď nově užíte? Teď momentálně úplně čerstvě ne, protože vlastně to čerstvé, co jsem měl před sebou, Eda eh, Shirena, eh, kapelu Maroon 5 a takové ty, eh, jak se říká, eh, více modnější věci, tak to už mám za sebou, to už všechno eh, mi v repertoáru normálně funguje. Ale je pravda, že se vždycky porozhlížím. Já se dívám, eh, čtu a si, poslouchám. Koho máte třeba tak jako v oku zatím, v hledáčku? Momentálně nikoho, protože říkám, že všechna ta eh, tendenční jména která teda dělám, jsem si teď zpracoval a čekám, až se objeví něco zajímavého. Náš čas se naplnil. Děkuju, že jste byl hostem pořadu Alex a host. Imitátor Vladimír Hron. To bylo hrozně rychlé. Já vám taky děkuji, že jste mě <laughs> sem pustili. A já zase někdy přijdu. Všem posluchačům přeji vše krásné a hlavně hlavu z hůru, přátelé. Alex a host.